přeji hezké odpoledne a vítám vás na panelovém zahájení předposlední výstavy, kterou letošním roce uvádíme. Je věnovaná dílu zde přítomného Martina Velíška. Výstava má název Holky. Ale než dojde na holky, tak tu máme zajímavý soubor Capriccio a ten vám zahraje. Objekty, které jsou vedle těch obrazů, tam máte vlastně ten
ten podnět nebo ten to, co vlastně panu Voliškovi jako byl taky určitou inspirací obsahovou k tomu obrazu. Ten obraz teda neběží, není jenom vlastně to samotné zobrazení, ale je to taky z velké části určitý příběh. Vlastně není to jenom prostě nějaký zachycení prostě okamžitý, ale je tam skutečně ten určitý děj. Zvláštní část výstavy je jsou slažky, které narážejí na jeden páně Velíškův problém, protože on má jmenovce. Taky Martina Velíška, on je starší. Starší. O pět let, že? A ten shodou okolností nedělal slažky, ale dělal lyžaře. A protože tady pana Veliška kupci hlavně obtěžovali tím, že chtějí od něj lyžaře, tak se naštval a namaloval jim bruslařky. Možná jste se všimli, jsou to kresby koláže. A kromě té jemnosti, protože určitě k tomu neměl žádný živý model, tak si ty dámy museli myslet, tak si musíte jaksi uvědomit, že ten chlap má fantastickou jako představivost. A pan Velíšek se bude komentovat sám. Prosím. Děkuju. Bych říkal, že jsem si nic nepřipravil, ale stejně se pokusím mluvit chvilku a přemýšlím, jak moc do detailu jít. Moc děkuju panu Zoubkovi za zahájení. Mně přijde, že vlastně to nejpodstatnější řekl, a když bych se měl chytat těch nepodstatných věcí, tak zrovna pokud jsou ty tituly, tak si pamatuju, že když jsem studoval asi třetí vysokou školu, tak za mnou přišel tatínek, tak pokejval hlavou a říkal, chlapče, tobě se nechce pracovat. Že jo? Já moc děkuju za tu hudební produkci a přijde mi, tak si říkám, jako co můžete jít vlastně bližšího nebo tak jako vlastně ladit, pokud je o to umění s těmi obrazy, když ne renesance, to je vlastně v období, kdy se zase zpátky po dlouhé době vrací figura do umění a dokonce právě figura bez šatu. A to je to, co mě zajímá. A on už to zmínil pan Zoubek, oni to nejsou modelky, to není ideální stav, to je opravdu taková ta každodenní realita. Mě na tom zajímají ty nedokonalosti, to, že to lidské tělo, když si nevím, člověk sundá triko, tak tady má modřinu, tady má někde nějaký pyhy, já mám chlupatý ruce. Takový ty niance, které ale to dělají vlastně tak jako hrozně bezprostřední, to je to naše, to je to, co známe. To není ten ideální stav, který se nám předkládá v těch časopisech a pro mě ty obrazy jsou důležitý kvůli barvě a potom kvůli příběhu. Mně přijde, že dneska v tom umění ten příběh chybí, že jsou to takový jako izolovaný výkřiky, kterým notabene nerozumíme a příběh si myslím, že je taky věc, která do toho umění patří a mě líto, že v něm třeba je, jako, že se ztrácí nebo že tam skoro není. Čili opravdu jsou to příběhy a opravdu je to o barvě. A pokud je o ten cyklus nahoře, o ty bruslařky, tak myslím, že přesně před týdnem ve čtvrtek vyšlo v příloze Mladé fronty dnes v tom magazínu, vyšel právě nějaký článek o tom, jaký je to problém, když teda mají dva lidi stejný nebo podobný příjmení, takže kromě spisovatele Kohouta a ekonoma Kohouta jsem tam právě já a druhý Martin Velíšek. A opravdu to není úplně jednoduchý, ono je to úsměvný, já jsem se tím bavil, když jsme se s druhým Martinem potkali asi před 30 lety, tak mi to přišlo hrozně vtipný. A musím říct, že čím dál tím víc mě potom ten smích přešel, protože opravdu si nás lidi pletli, ale ono to nejde si neplést, když máte stejný křestní jméno, stejný příjmení, stejný titul a dokonce ještě než jsem se ostříhal, tak on má takový jako bohatší vlasy, tak jsme vypadali opravdu jako bratři, tím spíš, že já jsem ročník 68, on je ročník 63 a ona ta trojka, osmička, to se snadno splete, takže opravdu to generovalo spoustu nedorozumění. Je to skutečně tak, jak říkal pan Zoubek, takže to budu opakovat. Prostě poté, kdy vám přijde 20. mail, jakože hrozně ty lidi obdivují tu vaši tvorbu a že by si hrozně přáli nějaký lyžaře, tak já jsem vždycky sednul, napsal jsem do toho mailu, omlouvám se, jako jsem sice Martin Velíšek, ale nejsem ten Martin Velíšek. Myslím, že ty lidi museli být zmatený, ale opravdu po 20. mailu jsem si říkal, já už to nebudu psát, prostě po 21. tak jsem si ve Wordu vytvořil soubor, jmenuje se to Nejsem Velíšek a vždycky to jenom je tam takhle jedna a ještě něco navíc a tak to jako skopíruju a vložím to tam a jenom to jako odešlu.
A občas je to tak, jako, že teď už je to tak, jako, že ty lidi po tom, co jsem vytvořil tenhle cyklus, tak to tak jako píšu automaticky, let, kdy ten mail nedočtu a už se mi stalo, že mi to někdo poslal zpátky a říkal, já jsem vám psal o bruslařky, ne o lyžaře. Tak jsem říkal, tak to je super, to jsme to píše o tom. Tak. Děkuju za odpověď a hlavně za to, že ta odpověď generovala tuhle výstavu. Děkuju. Takže já děkuji všem, panu Volíškovi za perfektní spolupráci, vám, že jste přišli, těším se, že se ještě do konce roku nejméně dvakrát sejdeme a tato výstava byla tím vším zahájena.